taky. Příští zastávka u pošty. Pošty. Příští zastávka Václava Wolfa. Václava Wolfa. Příští zastávka Okružní. Okružní. Příští zastávka v Osadách. Zastávka na Znamení. Osadách. Příští zastávka Háje hypermarket.
Háje hypermarket. Příští zastávka Severní předměstí. Severní předměstí. Příští zastávka Pivovarská. Pivovarská. Příští zastávka Hlavní nádraží. Hlavní nádraží. Příští zastávka u viaduktu.
Příští zastávka Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Příští zastávka obchodní. Příští zastávka studentská. Studentská. Příští zastávka Votická. Votická. Příští zastávka Řeznická.
Řeznická. Příští zastávka Jiřího z Poděbrad. Jiřího z Poděbrad. Příští zastávka Evropská. Konečná zastávka. Evropská konečná zastávka, prosíme, vystupte.